Všechno je kousek. Na motorce je všechno kousek. Přesně.
Tady bylo 8 motorek. V loňském roce 100, letos si to netroufám odhadnout, musíme je spočítat. My vám skutečně srdečně přejeme vás tady na nádvoří zámku. Ono taky nám přeje počasí, marná sláva, farnost Rosice to má nahoře dobrý. Já jsem skutečně rád, že jste tady, protože zámek Rosice je národní kulturní památka a žije samozřejmě tou svojí historií raného novověku a středověku a podobně, ale motorky a to, co s nimi souvisí, je něco, co je současné a co sem na to nádvoří toho zámku samozřejmě také patří, protože nejenom v historii můžeme být i živí. Zámek nabízí klasické prohlídkové okruhy. Máme taky jednu zvláštnost, protože my jsme jediný renesanční zámek s vlastním protiatomovým krytem. My máme pod zámeckou zahradou protiatomový kryt, což je taky prohlídkový okruh. Sám můžu za sebe, že jsem taky, co mám tu motorku, tak jsem objel všechny pamětihodnosti v okruhu 70 kilometrů. Svou pomocí ochraňují všechny, kdo budou používat tyto dopravní prostředky. Řidičům dej postřeh, rozvahu, ohleduplnost a ti, kdo cestují, ať bezpečně dosáhnou svého cíle, ať jsme na všech cestách vědomi toho, že ty jsi náš konečný cíl, k němu všechno směřuje. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen.